Začali jsme dneska v pořadí 10. ročník běhu přes Desenské kopce. Sice oficiálně se vede jako 9., ale k tomu připočítávám ještě ten 0., který se běžel v roce 2012. Jaká byla účast? No, dneska trošičku slabší než v předchozích letech. Je to dáno současnou covidovou situací, vysokou nemocností mezi dětmi a navíc ještě poměrně hodně soutěží se tady koná v okolí. Všichni to dohání na poslední chvíli. Tak my jsme samozřejmě jako zástupci města rádi, že se podařilo uspořádat i letošní ročník běhu přes Desenské kopce, hlavně kvůli tomu, že máme to významné výročí 330 let a 105 let od protržené přehrady a jsem rád, protože letos to nebylo úplně jednoduchý, probíhá rekonstrukce atletického oválu, takže ty podmínky pro pořadatele byly trošku obtížnější, nicméně se to podařilo vymyslet a všechny ty kategorie, které běhávají, běžej, takže super, no, tak jenom věříme, že všem těm, kteří to zajišťují, tyhle ty závody, že budou mít sílu i na další ročníky, že vydrží a děkujeme jim za to a že přijdou i lidi. Přestože to počasí letos není úplně ideální, tak lidi přišli a je to radost, hlavně na ty nejmenší koukat, jak sportujou. Malých dětí je vždycky dostatek, těch bylo někde zase k 50, tak jako v předchozích letech. Běželo se mi dobře, dost dobrý, byl dost dobrý. Běželo se mě dobře, běhám často a závod se mi líbil. Důležitý je hlavní závod, trať na 12 kilometrů, která plánek je tady, jestli je na něj vidět teda. A běží se z fotbalového hřiště nahoru do Helleštejnu vodopádama, Černé Desné se běží na souš, ze souše po vodovodu se běží na Sokolskou a ze Sokolské se odbočuje zpátky doprava na bývalou potravinku, dneska Nuselskou chatu a odtamtud trať vede souběžně se silnicí anebo po silnici zpátky sem na fotbalové hřiště. Ondřej Hůl, dnešní vítěz dnešního závodu. Jo, já jsem to běžel dvakrát tady, tak byl jsem po každý druhý, tak dneska jsem vyhrál, tak aspoň dobrý. No, jaká je trať? Ten kopeček, já jsem se ho bál trošku, protože jsem včera ještě běžel jeden závod, že mě trošku semele, ale nakonec naopak ty seběhy byly horší pro mě. Takže ten kopeček byl dneska docela v pohodě. A jo, jsem víceméně spokojený, já jsem rád, že jsem tady. Protože včera jsem si hnul zádama, takže jsem večer nevěděl, jestli to nehráno půjde, tak jakž tak to šlo, takže jsem rád, jsem spokojený. No. Pamatujete si z hlavy, po kolikátý jste už na Desenských kopcích? Já si myslím, že po sedmý. Jo, že třikrát jsem vyhrál, dvakrát jsem byl druhý, jednou třetí a dneska zase druhý, takže po třetí asi druhý, si myslím. A o kousek, no, ale já jsem věděl, že na kolegu tady po silnici nemám, takže pak už jsem si to nějak doběh na pohodu. Vítězslav Šulc. Tento závodník se dobíhá pro bronzovou medaili. Je na třetím místě. Závod to byl velmi pěkný, byla to moje premiéra tady a bylo to náročný do toho kopce, byly tam technické pasáže, jaký jsou potom se běhy, asfalt, takže ta trať měla úplně všechno, takže je to pro závodníky, kteří mají rádi nejen silnici, ale i terén. Určitě spokojenost, včera jsem byl taky na závodě, takže dneska ještě takový druhý závod, takže takový double a třetí místo za mě super, kluci běželi fantasticky a bylo to parádní, si s nimi poměřit čas a výkon, takže za mě naprostá spokojenost. Tak paní Matoušková, toto je moje nejvěrnější farinka, paní Matoušková z Lonska, to už si známe. Tak paní Matoušková, děkuji, že jste moc přišla. Dodatečně k vašim narozeninám všechny nejlepší. Pevný zdraví a příští rok se sejdeme. Tady máte kytičku ode mě.
A tady máte něco na zub sladkýho. A já vám děkuju taky moc. Děkuju. Děkuju, já ti taky gratuluju tomu vítězství. A já taky, Pepi. Ježíš, děkuju. Krásný výkon. Hezký. Tak, hodně. No já jsem trošku běhal, tak jsem říkal, co kdybychom založili nějaký takový běh pro děti. Tak to bylo u Hrobky, jsme startovali a běhali a to se začalo v roce 80. A v podstatě jsem to dělal po celou dobu, dokud byli sponzoři. Pak už nebyli sponzoři a tím pádem ten běh jakoby skončil. No a potom to vzala Dáša Michková, no to jsem byl moc rád, takže jsem si už dvakrát zúčastnil jako ne organizátor, jako účastník. Takže jsem to dal a v loňském roce naposled. No, řekněte mi, proč naposled? Když je mám 70, tak se mám ještě běhá v 71, už se mi trošku nechce. Tak chodím si vlastní tréninky, ale už jako na závody nechodím. Běželo se mi dobře a trať se mi moc líbila. Běželo se mi dobře a měli to tady moc hezky uspořádaný. S výsledkem jsem spokojená. Běželo se mi docela dobře, trať byla převážně po rovince a malinko do kopce a bylo to rychlý. Chtěla jsem poděkovat všem organizátorům, kteří s organizací závodu pomáhali, závodníci jako vždy, aspoň teda ti, o kterých vím, se pochvalně zmiňovali o tom, že to jsou pěkné závody, líbí se jak dětem, tak dospělým. A navíc dneska máme ještě jednu radost navíc, protože naše závodnice Zuzka Štejfová na souběžně běžící mistrovství republiky žatstva vybojovala zlatou medaili v hodu kladivem a vytvořila nový rekord mistrovství republiky výkonem 53 metrů 60 cm. Takže Zuzce touto cestou moc gratulujeme a děkujeme jí za krásnou reprezentaci té jedesná. Na závěr vlastně chci poděkovat organizátorům, kterým se ta akce opravdu povedla. Jsem rád, že ta účast nebyla tak silná jako v jiných letech, ale přesto přišlo dost lidí. Jsme na konci a chci zdůraznit, že prostě není samozřejmostí, že se nám daří tuto akci uspořádat. Je to velký úsilí všech těch lidí, kteří se kolem toho točí a opravdu si zaslouží naši pochvalu a i úctu za to, co dělají.